Dobré dopoledne vám z hlasatelny Českého rozhlasu stanice Vltava pře Ondřej Cihlář a Janka Plotková před, chvil, před, chvilkou oznámila, že posloucháte vizitku. To vám potvrzuji a se mnou ve studiu už stojí, stojí sedí náš dnešní host Klára Melíšková. Ahoj. Ahoj, Andro. Tak, Klára Melišková přiběhla na poslední chvíli, to mohu prozradit, ale říkám to proto, abyste stejně jako já měli pocit určitého oddechu, že ten rozhovor dneska proběhne a že proběhne v pořádku a proběhne dokonce i případně za vaší spoluúčasti, pokud eh, jakékoliv dotazy, které budete mít na jazyku, pošlete eh, na e-mail vizitka zavináčrozhlas.cz čímž mě můžete eh, jakkoliv během té následující hodinky, pokud nás posloucháte dopoledne v dopoledním živém vysílání eh, doplnit. Eh, Klára Milišková je, jak jistě víte, herečka, která je úzce spojená s Davidským divadlem, spolu se svým ročníkem z Pražské damu pod vedením Miroslava Krobota tam začala působit už v roce 1997, co je, pokud nejste dobrý, dobrými počtáři už před 25 lety, což mi ovšem připomíná, že stejný rok, kdy jsem právě do ateliéru Miroslava Krobota nastoupil také na Damu jako student. Kromě tohoto je ovšem také filmovou a televizní herečkou a za výkony ve filmech Mistři, Čtyři slunce, já Olga Hepnarová a vlastníci dostala Českého lva pro nejlepší herečku ve vedlejších rolích, v hlavní roli, tedy toto ocení stále ještě chybí. V současné době však můžeme vidět v roli zdravotní sestry Hany Kučerové v televizní minisérii Podezření režiséra Michala Blaška a scénáristy Štěpána Hulíka. A podezření se ještě před uvedením Českou televizí promítalo i na festivalu Berlinále a za roli Hany Kučerové dostala Klára Milíšková čestné uznání na brněnském festivalu Seriál Killer. Gratuluju k tomuto výkonu. Děkuji. A měl bych takovou rozjezdovou otázku, která se týká této minisérie. Jak se ti hrají a hrají se ti lépe nebo hůře postavy, které vlastně mají vzbuzovat v divácích určitou nesympatii, až bych řekl e, drobnou vlastně nenávist, protože skutečně ona, ta expozice té postavy v tom začátku je taková, že si člověk řekne, ah bože, chudá ženská, co na tu se ještě řítí za průšvih a jak se ti to hraje? Mně se hrajou krásně tyhle ty postavy. Vlastně, tyhle, tyhle, zrůdy. tyhle, ty, no ona není zrůda. Vlastně jeví se tak ze začátku, ale já ani jsem jí tak hrát nechtěla a ani jsme nechtěli, aby tak vyzněla. Takže jsme tam je, hledali... Já vím, já vím, já vím. Takže jsme tam hledali jako ty barvy právě, aby to nebylo takhle černobílý. Ale musím říct, že jako radši hraju ty nepříjemné ženy, ty ošklivky a hledám v nich to dobrý, že je třeba pro mě větší problém zahrát jako hezkou ženu. Aha. No. No a v čem to je ten problém? A hele, možná, možná je to tím, že když hraješ tu ošklivku, tak jakoby nemusíš se nějak jako hlídat, držet, můžeš všechno jako pustit. A, nebo to jsem si všimla, že když pak hraju jako sympatickou nebo ženu, která má být jako třeba přitažlivá, hezká, mm -hmm. ženská, tak vlastně tam musíš rozářit něco, na co třeba já úplně, nebo co já třeba objevuju, ob, objevuju posledních pár let. Mm -hmm. Takže to je to pro mě jako... Daří se ti to, protože teďka mám pocit, že přesně tahle ta strunka je zapojená, brnkáš <laughs> tady na ní, což mohou samozřejmě Soudit i diváci vysílání českého rozhlasu, protože dnešní vizitka je tedy snímána kamerovou technikou, což je pro rozhlas něco nového. Mm -hmm. Kláro, prosím tě, čili je to tak, že máš pocit, že je to pro tebe zajímavější hrát ty ošklivky, nebo je to pro tebe menší úkol, lehčí? Zadání. No, to ne, lehčí, lehčí ne, ale je to asi, zajím, asi zajímavější, je to pro mě. Mm -hmm. Tak to bych to řekla. Teď je úterý, čili pokud tedy nás posloucháte v premiéře, tedy v tom přímém přenosu, a v neděli se v Davidském divadle uváděli Ipsenovi přízraky, kde hraje i náš dnešního Sklára Melíšková. V recenzi Jany Machalické z Lidových novin se lze dočíst, že spolu se svým hereckým partnerem Martinem Mešičkou, a teď budu citovat, na sebe výborně slyší a jsou sehraní a inspirují se navzájem. Mm -hmm. Jak je to možné, že to takto funguje ještě po 25 letech? No já mám pocit, že se neustále jako vyvíjíme jako lidi, jako osobnosti, jako bytosti a tím pádem máš pořád co nabízet novýho a tím pádem se můžeš potkávat v těch nových barvách, který během toho života objevuješ. Ano, tomu rozumím. Na druhou stranu, my s Vostopětkou, založenou v roce 1997, takže před 25 lety, to znamená stejně dlouhou dobou, mm -hmm. jako ty si začala být členkou Davidského divadla, máme v určitých momentech určitou takovou personální únavu ze sebe. Yes. Což se ale mám jako mávnutím kouzelného proutku ruší, když máme třeba spolu improvizaci, tak mm -hmm. je to neuvěřitelné, že stále po 25 letech jsme schopni se navzájem překvapit. Ale přeci jenom vy, když hrajete a už nehrajete představení pod vedením Jaroslava Duška, které vzniklo v Davidském mm -hmm. divadle improvizační, tak jak to je v těch kusech, kde máte ten pevný text? Není po těch 25 letech hrozba určité rutiny? Tam právě, že není. Jako některé představení, které už se jako vyčerpají, tak se prostě sami o sobě vyčerpají, že už tam to téma třeba nějak není nosný. <hý> Už se, už se, v tom nedá nějak dál jako vyvíjet, ale těch představení takových tam jako moc není. Většinou jako ty mm. představení opravdu teď hledáme, jaký představení budeme stahovat a nemůžeme se rozhodnout, protože všechny se nějakým způsobem, až třeba na výjimky, ale těch je opravdu pár, nějakým způsobem jako pořád vyvíje, že ne no my v těch představeních, ale ty představení jako sami o sobě. Žijou že žijou dál. že žijou prostě dál mm. a teď, teď, se nám to, teď, se nám to, znova, znova potvrzuje. Teď, i když hrajeme některé představení, v této tý situaci, kdy je na Ukrajině prostě válka, tak ty představení dostávají úplně jiný jako rozměry a objevujeme je během toho hraní, že by nás to hmm. dopředu prostě vůbec nenapadlo. Jak reagují nově lidi, myslím mi diváky v tomto případě, na smrt krále Gonzaga, kterou no, s vámi nastudoval kolega to je, Jirka Havelka? No, to je nářez. Jako jsme hráli jedno benefiční představení právě na pomoc Ukrajině a já vůbec o tom nemůžu mluvit, já bych se úplně. Bylo to jako úžasný. No. Teď je vidět, že u Kláry maličko je smích a pláče opravdu mají k sobě velmi blízko, protože Klára se to říká, aby se rozbrečela, ale přitom se směje. Což je zvláštní, nicméně, abychom to uvedli na pravou míru a trochu do souvislosti, tak to představení, ta inscenace pojednává mimo jiné o vraždě nebo pokusu o vraždu tedy e, ruského, ruské osobnosti. A teď mi vypadlo křesní jméno. Alexandra Litvinenka. Alexandra Litvinenka. Tak to jsme tedy alespoň takto uvedli. E, v, konkrétně teď v sérii podezření, o které jsme hovořili, která je tedy takzvaně rozkoukaná, mm -hmm. protože nám chybí dokoukat ten poslední třetí díle je to napínavé, jak to dopadne, tak jste proti sobě, řekněme, v takovém klinči, v takovém betlu s Ivanem Trojanem, který je další postavou exponovanou v tom, že to podezření na něj se dá, byť tedy ta jeho pozice je mnohem komfortnější, není tam, je to, jsou tam, tam přízeň těch postav a té veřejnosti na rozdíl tedy od postavy Hany Kučerové, kterou stvárňuješ ty, s Ivanem právě v představení, které má v první části právě vraždy krále Gonzaga říkáš, že to bylo pro tebe, a teď tě budu volně citovat, velký zadosti učiní, že se můžeš s Ivanem Turánem líbat. Tak mě zajímalo, že jako se ti splnil ten holčičí sen, když se dostala do toho souboru a ta možnost se tam naskytla. Tak mě zajímá, jestli tady tahle ta výsada s tím, řekněme, jako vyvíjejícím se věkem je trochu neslábne. Tady tahle ta, tady štěstí, ne, že ne, se tě tě jaký <laughs> <laughs> to jsou ujvanotrojena, který se tam vyvíjejí, že si teda to ne, ne, já jsem myslela, že opravdu, když jsem šla na tu školu, nebo když jsem se hlásila na Damu, já jsem původně nebyla přijatá na činohru, takže jsem šla potom na loutkárnu. Neboli na Alternu. Na Alternu, kde jsme se potkali, ty jsi byl pode mnou, tři roky jste byl pode mnou. Já a my a myslím, že čtyři byly ten, ten cyklus. Aha, aha, čtyři. Robot měl jo, jo, s Jirkou a čtyři byly Ne, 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 Jirka Havelka byl pode mnou. J byl až je... Protože byl u, uh, u Honziš Šmida, ale to jsem teď. Tedy. Jasně, jasně, jasně. jasně. Dva, uh, na co se zeptal to Ivana? No, no, právě, jak se teda mě mělo tady tahle ta tvoje slavnost, jako toho, té možnosti každého. No tak, že na Damu jsem šla, jako že mě opravdu, že mě bavila ta představa, že se budu líbat jako s hezkýma kolegama, prostě nevím. To byla nějaký takový jako holčičí, jako holčičí taková jako představa. Mm -hmm. To se mi postupně tak jako splnilo. S Ivanem se v tom představení líbáme pořád a furt je to dobrý, takže... No, jak dlouho myslíte, že to bude ještě na repertoáru? Byl tady nedávno Jan Burian, hudební písnička, mm -hmm. který říká, že na stárnutí mimo jiné je otrava taky to, že lidi trochu blbě reagují, když se on už jako sedmdesátník starší muž veřejně, na veřejnosti třeba líbá se svou partnerkou, protože maj, má pocit, že to zkrátka těm lidem není příjemný a že mu to i dávají trochu najevo. Já bych se vykašlala na lidi, když chce líbat partnerku, tak ať líbá partnerku, mně to přijde. To znamená, že tady jako vaše líbací scéna s Ivanem Trohanem bude opravdu doskonální No, dokud se to bude hrát, tak to tam prostě jako bude, tak se to budeme užívat. <laughs> tak to je nádherná budoucnost, kterou čeká Kláru Meliškovou a hosta naší dnešní vizitky, která ovšem, jako vždy, naši hosté vybírají také písně, které tady dneska zazní a tou první, kterou se vybrala, je Vlaštověnka, kterou zaspívá Alice Hlubová a doprovodí AG Flek a Hradišťan. Autor Jiří Pavlica ji nahrál v tomto složení v roce 1994 a mě by zajímalo, proč ji vybrala. To mám říct teď? No. <laughs> to byla písnička. Když jsme spolu začínali chodit s mým bývalým manželem, s Lukášem Hlavicou, oh. tak jsme připravovali takový představení, složený tady, tady z těch písniček Hradišťanů. A tahle písnička mě tam utkvěla, že mě přijde, že je hrozně dojemná a je jemná a rozeznívá ve mně tyhle ty struny. Tak doznívá píseň Vlaštověnka, kterou zpívala opravdu svatým způsobem Alice Holubová. Takže jsme si ji tady velmi užili a my se s naším dnešním hostem Klárou Meliškovou bavíme mimo jiné také o účinkování v minisérii Podezření, která právě je tedy před svým rozřešením, který, které bude následovat v neděli ve svém třetím posledním díle. Mě by zajímalo, když ty se Rozhoduješ o tom, jestli vezmeš nějakou roli, právě třeba do nějakého televizního nebo filmového projektu, jestli tě zajímá, s kým tam budeš hrát, s kým se tam setkáš a jestli to pro tebe je nějaký důvod k rozhodování. Někdy je to důležitý a někdy to nechám úplně být, protože třeba cítím, že v tom projektu prostě mám být a mám být a věřím, že se poskládá i obsazení tak, aby to bylo v nějakém souladu a v nějakém napojení. Takže někdy to pro mě je důležitý a někdy jsem tak přesvědčená o tom, že tam mám být jako že je mi jedno, kdo tam bude a jsem ráda překvapená, kdo tam nakonec je. No a to přesvědčení v tobě zbuzuje výklad tarotových karet nebo přesvědčení scénáře? <laughs> uh, tarotový karty ne, ne, ale... Ne, ne, nebo voná ten... tyčenka, dým, jestli teda taky stoupá ne, v Taky zůfod. ne, to taky já nedělám <laughs> To zase takhle, ne? já vím, co občas děláte já vím, s, já vím, že víš. <laughs> s kolegyní Simonou Babčákovou všechny. no, by to bývávalo, bývávalo. To, už chci, se změnilo. to, už se změnilo. No. no dobře, nicméně, co jsou ty důvody právě toho pocitu, že v tom projektu no, mám no, no že si to třeba podezření jsem si přečetla a vlastně ani jsem ho nemusela číst. Věděla jsem, že to napsal Štěpán Hulík, takže jsem věděla, že v tom budu hrát a nemusím to ani číst. Mm -hmm. Pak jsou a takže mě... Což je nebezpečné v tom, že Štěpán Hulík se někdy hrozně utne a ty budeš teda v nějakém prušvě. já myslím, že ne, že on, že on rozhodně ne, ale a někdy někdy, ty, někdy někdy si scénář přečtu a je pro mě důležitý, kdo to bude hrát, a někdy si ho přečtu, zjistím, že tam hrát, že to je pro mě a není pro mě důležitý, kdo tam dál potom bude obsazený. Mm -hmm. A věřím tomu, nebo mně to takhle funguje, že věřím tomu, že se to nakonec poskládá tak, že to bude výhodný vlastně pro všechny. Mm -hmm. Je teď možná v divácích může být pocit, že se objevuješ lec kde v lec čems, to znamená, že si vidět, což je dobře. Na druhou stranu, ale to také znamená možná i to, že spíš si typ člověka, který takové nabídky neodmítá, tak jak velký je ten poměr, řekněme, odmítnutých příležitostí? Vlastně moc velký, ne, protože já. Já, já se snažím nebo věřím na to, že to, co vysíláš, tak to k tobě přijde. Já se snažím tak jako vyzařovat věci nebo přát si věci nebo uh, zadávat si věci, jaký chci, aby ke mně chodili, mm -hmm. jako nosit si jako v sobě ten pocit a ono to ke mně potom chodí. Takže věci, které opravdu nejsou pro mě, těch přijde málo, které musím odmítnout. Takže já musím říct, že opravdu moc věcí neodmítám. Teď jsem mluvil se Zdenkem trošku, má na to spadeno? <laughs> ne. <laughs> Tak to by možná byla, i když... když možná nakonec, proč ne? Mě by ještě zajímalo, jestli zasahuješ do scénářů, protože jsme tady měli nedávno Elišku Křenkovou, která říkala, že občas nějaké změny drobné ráda je schopná vlastně navrhnout a je ráda, když je autoři akceptují, protože jí to je zkrátka eh, příjemné pro tu práci, tak jak to, jak s tím pracuješ ty? Jako někdy ano, ale, ale třeba u toho podezření, když se tam, i když jsem chtěla změnit jedno slovo, tak jsem Štěpánovi volala, vyvolala, protože jako cítí, že on se s tím opravdu píše několik let a že každý to slovo tam má svoje opodstatnění, takže mu to nechceš, nechceš mu to prostě narušit a cítíš, magické že... Scénary, pucle. Jo, jo, jo. Takže nechceš do toho zasáhnout nějakým svým slovem, protože Protože, protože ta jeho postava prostě nějak mluví. Mluví hmm. jinak, než bych se vyjádřila já. Takže, ale pamatuju se třeba s, s Honzou Hřebekem, když jsme dělali ty, detektiv, ty detektivky, detektivové od nejsvětější Trojice, tak tam se hodně přepisovalo. A ten Honza Hřebek je tím i známý, že to, a to byl scénář Petra Jarchovského, hmm. a tam ten Honza hodně přepisoval některé scény, že je překopal prostě ten den, napsal, napsal, jako, napsal nový text a ten jsme se museli třeba během půl hodiny jako naučit. Takže tam se to takhle, takže je to různý. No. Hmm. Ty jsi zmínila právě ty, ten cyklus detektivovat od nejsvětější trojice. Detektivek se teď točí spousta. Mm -hmm. A je to pro tebe oblíbený žánr? Koukáš se na detektivky třeba zahraniční, na Koukám seriály, na Netflixu, Netflixu mimo, na HBO. Ne, 100%. No, baví mě to, když je to dobře udělaný, tak mě to hrozně baví. A radši na ně koukáš nebo je čteš i? Nečtu vůbec vlastně skoro, já už jsem úplně přestala číst. Takže tlustá bychle a ty chrystí, zůstává vůbec, opravdu to, zaprášená. To jako když si bývávalo, ano, kolem těch 20, 25, ale teď vůbec nečtu. Hmm. No, v tom seriálu Podezření hraje docela velkou roli, hrají velkou roli média, protože tam zkrátka najednou na tu postavu Hanu Kučerovou, kterou hraješ, tak dopadá vlastně ten tlak toho okolí, také díky tomu, že tam tedy jsou Různé tiskové konference té mm. nemocnice, honí tam celá řada postav, celou řadu různých zájmů. Tak jak to vnímáš v souvislosti se sebou? Stalo se ti někdy, že třeba v souvislosti s chystaným projektem nebo i třeba se soukromým životem, najednou jsi měla pocit, že mediální zájem o tebe je ti nepříjemný, že, že je ho víc než než je ti zdrávo. Já nikdy jsem to takhle neměla. Občas napíšou občas napíšou takový ten blesk, super, nebo extra, nebo takový ty, takový ty bulvární plátky napíšou nějaký jako nesmysl, ale napíšou to prostě tak, že to není napadnutelný. Mm -hmm. Takže, ale toho je málo a většinou se to vlastně, já nemám žádnou takovou tu službu, že by mi to, že by mi posílali každý den, co se kde jako o mě píše, ale vždycky třeba někdo mi to pošle jako z kamarádu, ze známých, jako co to je, jestli je to pravda tak jsem to, tak jsem to řešila i s právničkou a ona říkala, že to je, že to, to nemá jako smysl, takže, takže jsem to vlastně nechala být, ale moc toho vlastně není, jako neberou si mě do huby, abych tak říkala jo, řekla, jo, jo. Jako, jo, je to v pohodě. no, každopádně chápu, že právnicky to bylo nenapadnutelné, ale jestli tebou to nějak jako otřesen, nebo jsi schopná se nad tím povzníst a nějak se tím netrápíš jako a nehořekuješ Jako nikdy to nebylo tak zásadní jako zásek do mě, aby mě to nějak jako rozhodilo, že, že jsem si říkala, aha, tak oni si brali jako tohle, bylo to na téma muži, já a muži a, a tohle to, něco v tomhle tom smyslu. A tak jsem si řekla, bylo, tak je to úsměvný, jako spíš doma třeba dětem jsem to četla, tak ty, ty se strašně smály. Jako a tak tomu. jsi udělala aspoň po rekapitulaci v životě. <tězí> Už já to dělám pořád. Jo. jo. A jaký jsou výsledky těch rekapitulací? Spíš jsou pozitivní, nebo jsou spíš pozitivní, tam na nule? Pozitivní, jo? jo, jo, jo. Někdy mám propadeček, jako samozřejmě, jo, ale gluboko. velmi rychle se z toho dostanu. Už ne tak hluboko právě to, co to bývalo. Je to čím dál tím lepší. Tak to je dobře. Ještě krátká vratka k roli Hany Kučerové, která má silné dioptrické brýle. Ty, pokud je mi známo, máš oči v pořádku, mm -hmm. jako rys, mm -hmm. tak by mě zajímalo, jestli tě to neomezovalo, protože že já teda musím říct, že i když jsem na koupališti v bazénu a naopak si musím sundat mm. brýle, tak je mi to nepříjemný při skoku do vody, kdy mám pocit, že ta hladina, byť vím, že je prostě pode mnou metr a půl, tak je to prostě nepříjemný. No tak to, jak to bylo pro tebe naopak Mě to vlastně pomáhalo, no my jsme, protože Hanna je napsaná, že má jako silné dioptrie od Štěpána a kluci, Adamach, kameraman s Míšou Blaškem, režisérem hledali, e, jaká síla dioptrie bude nejvhodnější, protože při úzký nebo při blízkých záběrech kam, kamery přeci jenom ta čočka zkresluje uh -huh, ten obličej. Uh -huh. A kdybych měla jenom vlastně čistý dioptrie, tak to to nebude pravda, bude to falešný. Takže zvolili tu ty trojky dioptrie a ne, myslím psaná, čtyřky nebo pětky, že má. Hmm. A mě to dělalo to, my jsme to původně s Avičkou Ungrovou uměleckou maskárkou, měli vymyšlený tak, že budu mít mínusové čočky, který mi dorovnají ty trojky dioptrie, jenže se mi z toho dělalo špatně, motala se mi hlava, tak jsem řekla, hele, já to budu celý hrát prostě jenom v těch trojkách, vždycky si to budu na záběr prostě sundávat. Takže se mi, a vlastně mi to jako moc pomohlo, jako v tom, v tom jak Hanna žije v té bublině, v tom svém uzavřeném světě, tak mě to pomohlo dotvořit si ten pocit protože všechno do půl metru jsem měla zvětšený a všechno, mm. co bylo dál, jsem měla rozmazaný. Takže jsem si musela vždycky dávat pozor, když jsem šla do schodu, tak jsem zakopávala, takže jsem si to musela přesně nachodit, aby, aby jsem tam prostě jako nepadala. No. Mm. Ale bylo, bylo, to, jako pocitově, to byl vlastně jako úžasný zážitek. Vždycky kameramani nervózní, protože jste na několikrát, do toho tak filmoval. filmová surovina. to nebylo. <laughs> to je mi jasné. No, když už se tady bavíme o tom přizpůsobení se postavě a případně i kostýmu, protože řekněme, že ty brýle jsou vlastně po kostým, který vytváří právě i nějaký charakter, tak co bylo pro tebe nejextrémnější přizpůsobení se nějaký masce právě tak, jak jsme se o tom bavili, že tě baví právě hrát více ty ošklivky, tak bylo tam něco, co byl pro tebe skutečně, co byla pro tebe zkouška? Jo, ty záběry v plavkách. <laughs> Právě z této série. Právě z této série. V prvním dílu na začátku, kdy ta kamera... Jako, já jsem říkala, jako to je nejhorší, co můžete jako herečce v letech udělat, že jí vemete záběr ze zadu a ještě řeknete předkloň se. <laughs> já jsem říkala, tak tohle jako, to je, to je, a vlastně mě to nevadilo. Vlastně najednou tam mě to prostě jako nevadilo. A, proměnila oh, jsi se v postavu, no, které neděl? to nevadí. No, no, ale i mě jako kláře vlastně, když jsem se pak na to dívala, takže vlastně i mě to potom jako ne, nevadilo, takže, takže v tomhle to bylo i přínosné jako pro mě, že jako řešíš to tělo jako do určitý míry, ale už jako ne, aby třeba si byl jako vysportovaný, aby jsi měl jako něco co, sval na ty tělo, a což třeba ve 20 pro mě bylo jako hrozně důležité. To byly, to byly břišáky, o těch se, o těch se povídalo přesně. na domu. No, no, Tak teď najednou <kly> v těch 50, že mi jde o to, aby, o, o, to, aby to tělo bylo funkční, aby mělo energii, aby bylo, a, aby bylo pružný, což prostě mám, takže... <laughs> Takže, pozor. <laughs> Takže báječný. <laughs> Máme tady další píseň dle tvého výběru, před kterou ještě musím připomenout e-mailovou adresu vizitka kam prosím směřujte své dotazy, máte-li nějaké. A teď se dostáváme k, ke zpěvačce Adele a písni Set Fire to the Rain. Proč si vybrala? Protože ta Adele mě okouzlila tím svým hlasem. Uhum. A ta písnička, jak je trošku jako energická, tak mě, když, jem, když mám takový jako splín, tak mě dodává energii. Ještě k Adel, mě napadá dotaz, jestli vnímáš ty její teď určitou proměnu, výrazné zubnutí, jestli se nemění vlastně ten charakter vnímání té osobnosti, když takhle na tebe působí, protože když jsme se tady bavili o těch tvých proměnách v rámci různých figur, přeci jenom člověk jinak působí, jinak oblečený i řekněme tou tělesnou konzistencí, konstitucí, tak jak to vnímáš najednou, že tam je na tom jevišti trochu no, jako někdo je jiný je někdo jiný úplně, to no. je neuvěřitelná proměna a právě jsem se snažila poslouchat jako ten hlas, jestli se to nějak projeví a nějak jako pocitově asi mám radši tu její silnější verzi prostě, ne hmm. nevím proč, nevím proč. Ale vnímáš ten rozdíl, e, že ta proměna něčím něco Něčím to vnímáš, dělá. ano, nějak to vnímám, ale něco to udělalo, neumím úplně popsat co, ale vlastně mě bylo libější, když byla silnější. mhm. Mm mm -hmm kdyby byla sobě si osobnostně silnější. Mě to zajímá i v, v souvislosti s tím, jestli ty, jako řekněme herečka, která častokrát hraješ v představení jako interpret, to znamená texty, které donese režisér, nebo výjimečně texty, které vznikají během zkoušek, tak jestli ty máš tendenci a nějaký přetlak vlastního autorského vyjádření nějakých projektů, Projektu, jestli máš třeba vysněnou takovouhle věc, která třeba není ní sbíráš odvahu. No já jsem připravovala takový své jako pohybový představení, protože jsem chodívávala, teď jsem to musela jako přerušit k jedné turecké tanečnice a choreografce na takzvaný jako somatický dialog, ona on tomu říká. Je to druh improvizovaného tance a já jsem k ní právě začala chodit asi před čtyřmi, pěti lety, že jsem měla pocit, že ta ženská energie je ve mně prostě jako stagnuje, že bych potřebovala ji rozhýbat, nějaký jako dostat ven. Mm -hmm. A dostala jsem na Berak právě doporučení a bylo, je to pro mě úplně, nebo byla to pro mě fascinující jako cesta toho, co opravdu v sobě můžeš objevit, když se necháš být a necháš se vést tou hudbou, kterou ona tančí. Jako ona, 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 jenom mi, ona mi jenom vlastně říkala v obrazech, abych si představovala nějaké věci a ty se potom snažila jako tančit, nebo na co mám myslet v tom těle a co mám jako uvolňovat. A opravdu se děly neuvěřitelné věci, a až tak, že tu berak napadlo, že bychom z toho mohli udělat moje představení. A, ale s chodou okolností nebo špatných okolností to bylo před dvěma lety, kdy zrovna jsme na tom nějak pracovali a zrovna začala začal covid, začala karanténa uhum. takže jsme to museli odsunout do toho já jsem dostala boreliozu když jsem se z ní dostala, dostala jsem covid, takže jsem se pořád z toho nemohla dostat a vzhledem k tomu, že my je, kolik my je, tak už najednou to tělo na to nemělo prostě fyzickou sílu. Takže před čtvrt rokem jsme si řekli, že to na čas teď dáme, dáme jako kledu, ledu, mm -hmm. že, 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 se počká, jako, co se mnou bude, jak se poskládám a jestli vůbec ještě to bude aktuální. A, ale bylo to, to je pro mě úžasný zážitek, jako co jsem s ní tam zažila. Takže teď čekáš, jak se to poskládá v tobě všechno, jak se to zatím v tobě skládá. Jo, jo teď se to skládá ve mně. A ta otázka zní jak? Co se, co se změnilo v rámci třeba tady doby covidové, kdy vlastně celá řada herců, zpěváků, lidí, kteří normálně veřejně každodenně vystupují, tak najednou nemohla? Hmm. Tak co to pro tebe znamenalo vlastně vůbec? No pro mě to znamenalo u se, že hmm. já jsem jednak, když byla ta první karanténa, že opravdu nikdo nemohl ven, nikdo nemohl nic dělat, že jsme na tom všichni byli stejně, celý svět byl na tom stejně. Nevědělo se, jak to bude, nevědělo dlouho. Se, jak to bude pokračovat. Takže tam tam se dostavil určitý takový, jako, a taky jsem měla něco našetří, no musím říct, že jsem měla našetřený peníze, že jsem si mohla dovolit opravdu vypnout a být jenom sama se sebou, protože kolikrát taky, když, když jsi třeba nemocnej a jsi doma, tak to ego furt na tebe útočí. No, neměl bys být tamhle, tamhle se něco děje, tamhle někdo něco dělá, tady, ty, tady ti někde něco Máš utíká. Máš jako, útočný ego? <coughs> jako, jako, dřív, teď už ne, ale uh -huh. že s tou karanténou, jak na to všichni byli stejně, takže nic ti nikde neutíkalo. Uh -huh. Že jsi věděl, že všichni sedějí prostě doma, nikdo nikam nechodí, jako nikdo nemá ty zážitky. Byl jako svatý klid. Takže byl opravdu takovýhle svatý klid. Takže jsem si dovolila opravdu být jenom vlastně těch půl roku jako doma sama se sebou. Ani jsem neměla sílu uklízet, jako nic dělat, jenom být sama se sebou. Hmm. Pak jsem koukala, začala koukat na ten Netflix, chodila jsem na procházky, vařila jsem. A to bylo všechno, čeho jsem byla schopná vlastně. Půl po jak dobu. dlouhý době jsi tak zhruba uklidila? No po půl roce právě, Popravdu. protože... No, Co se no, tam no, stalo to... v tom bytě všechno za takovou dobu, <laughs> za takovou dobu neuklízení? To nechceš vidět. Já <laughs> no, to nechceš vidět u nás, jak to vypadá, když další čas jako neuklízíme. Je po to roku hustý. To je podměrně... Jako průběžně jsme něco udělali, Opravdu, aby se dalo projít. Noby. Jako, jo, Takže ale... se, se zač, zač, začali vytvářet takové uličky v tom bytě. <laughs> Trošku jo, no. No, to je zajímavý. Nicméně, ty jsi teda typ, který potřebuje mít pocit, že víš, jak to bude v, nějakou, třeba ne, v nějakém ne. horizontu právě času? Že, ne, právě že naopak. Čím dál tím víc inklinuju k tomu, že je mi úplně jedno, jak co bude, že se snažím jenom vlastně nadsítovat si, kam mě to vede. A uh -huh. tam prostě tam prostě jít a brát věci, které mě, mě, nějak jako baví, dotýkají se mě. A, a, vede tě tam co? Instinkt. Vůj. Pocit, no, ano. no že víš, jako, nebo když, když nevíš, tak si počkáš, a nebo když si říkáš, tak co teď, co teď, teď mám, teď vám volno něco by to chtělo, tak si počkáš, co, tě, co je tady teď pro tebe, jako, co by tě teď bavilo, co hmm. ti udělá dobře. Tak s tímhle tím, s tím si hraju teď. Tak hodně štěstí. Děkuji. Každopádně jsme tady trošku zmínili s drobným takovým despektem, že jste se se Simonou Babčákou věnovali ezoterice, dost výrazně až závodně, by se dalo možná říct. Ty jsi zmínila, že už to trošku se sklidnilo. Tak kde nastal ten zlom? Víš se, ne, tak ezoterika, co to je ezoterika? To je jako, jako... Že se zabýváš nějakým duchovním duchovnem, jako svým? No, ale určitě tam způsobem. jsou tam protože je... třeba duchovnem se zabývá i třeba víra. A neřekl bych, že je to ezoterika. Mm, mm. Takže tam Jo, cítím... Takže je to tako, takový jako kartičky, čmoudíky, kameny a takovéhle věci, ezoterika. Řekněme, Zavá, zavání řek, řek, to řek, řekněme že jo. to zavání letím. Tak jako... jako tak to je pravda, že k, třeba ke kartářce, že jsem měla období, že jsem chodila. Teď, teď mám jednu takovou, který občas jako zavolám, ale protože jsme jako si blízky, jsme kamarádky. Mm. Ale spíš mě spíš mě baví přemýšlet o těch věcech a o tom světě jako z nějakého, nějak mám pocit, jako novýho rozměru, že a teď úplně nevím, jak bych to uchopila, mm -hmm. že čekáš, nebo ne, že čekáš, ale že, že se snažíš co nejvíce obrátit pozornost jako do sebe, protože já jsem dřív byla hodně jako venku, hodně jsem byla vně, hodně mi záleželo co si o mě kdo myslí, jako, nebo co mám na sobě, nebo víš, co se, co se, kde děje, a, nebo kde bych měla být, co bych měla dělat. A teď se čím dál tím víc obracím jako do sebe a ptám se jako sebe, kam mě to vlastně vede, co mi opravdu dělá dobře a co tady, co tady teda je fakt jako stoprocentně pro mě. Hmm. Takže tohle to teď jako zkouším. No a máš už tady nějaké odpovědi a výsledky tohohle toho pátrání? no, no mám. A dají se zveřejnit? A teď úplně jako... Nevím. Nevím, je to všechno to, co mi teď jako chodí do života. A musím říct, že hodně času vlastně trávím, jako, nebo teď přes tu zimu i přes tu karanténu, že trávím jako v tichu. Mm -hmm. Že jsem třeba doma, nepust, nic si nepustím a vydržím třeba jako hodinu sedět a koukat do blba, nebo koukat z okna, nebo, nebo koukat se do sebe, nebo být opravdu jenom v tichu. A, a, a pozoruju, co to jako se mnou dělá. A pak mě to najednou vytáhne ven mezi lidi, že zase je období, kdy musím mezi lidi, že musím jako nasávat jejich energie, jejich zážitky, to, jak oni žijou, jak oni vidějí svět, nebo jak, co vyzařujou, nebo co je baví. Takže teď, teď jak je to jaro, asi tak to, tak mě to táhne prostě ven mezi lidi. A s takovým prčkem pomyslným tedy budeš nasávat všechno to, co tě obklopuje. Tak v tuto chvíli se dostáváme k písnice, která se výborně hodí a která se jmenuje Úsměv, mm -hmm. který jsem vyloudil na tváři Kláry, Kláry Miliškové od Mirka Kemela tak, což je tedy známý karikaturista a autor vtipů, tak jenom mi taky pověz, proč si vybrala tuto píseň. S Mirkem jsem se seznámila přes víťu Tauše, protože víťa Tauše dělal představení Amerikánka. Uh -huh. Během karantény vznikaly v televizi naživo představení, které vznikaly, právě Amerikánka byla, byla, jsme jí hráli na mnoha různých jako místech a Mirek Kemel při jedné takovéhle příležitosti byl pozván, aby tam zaspíval tuto píseň. Písničku a tam jsem se s ním seznámila a Pája Beretová ho znala dřív než já a seznám, vlastně ne, seznámila mě s tou jeho tvorbou a o ty doby hudební. Já ho, hudební tvorbu, ano, a od té doby já ho poslouchám. S Klárou Meliškovou si dnes povídáme nejenom o jejím životě, ale také o herectví filmovém, i divadelním, i televizním, protože Klára Melišková, jak i jistě víte, je představitelkou zdravotní sestry Hany Kučerové v současně rozkoukané minisérie Podezření. A máme tady v této souvislosti i dotaz našeho posluchače Davida Šutery, který začíná pozdravem. Mnoho pozdravů paní herečce Melíškové a celému studiu Vltava. Sledují novou minisérii a je to dokonalé technicky, herecky. Fotí a baví mě audiovizuál a mám rád umění a kamera barevné podání a scéna střih, všechno sedí v dnešních časech šíleného pastelu a ne ostrostí a kopanců do stativu poklad. Když poslouchám smějící se studio, tak mě to utvrzuje, že máte, Kláro, neuvěřitelný smysl pro humor a smysl pro čirou radost. Oh, děkuji. To je už jen okouzlující. Prosím, jak ale dokážete zahrát takovou zdravotní švíců, pomlčka sušenku? Ptá se Daviču teraz z Majetína. Hmm, velmi vlastně snadno, protože cítím, že to v sobě někde mám tady tu polohu. Takže, takže a umím si, umím si představit, umím si ji nacítit, umím, nebo mám, mám pocit, že ji rozumím. Takže, takže jako ono to nebylo úplně jednoduché, jako najít tu polohu, jako je, jako jsem to říkala, jako že, že jsme to s Míšou Blaškem režisérem ty první natáčecí dny hledali, protože se mi dělo, že buď to byla moc jemná, nebo byla moc hrubá. My jsme potřebovali trefit přesně tu, tu autentickou frekvenci, kdy to prostě byla ona a v té potom rozehrá všechny ty její barvy, takže chvíli to prostě trvalo, ale, ale... Než se ta paleta šedi rozehrála Aha, všemi barvami. Cože? Než se ta paleta šedi rozehrála ano, všemi barvami. Tak. Ano, ano, ano. Takže prostě to mám v sobě, rozumím jí. A to je asi hlavní, že ji rozumím. Že ji rozumím tomu, proč se takhle chová, co se jí děje s tělem. Asi proto, jak sama se, jako, já nevím, přes těch 20 let zabývám sama sebou těma úzkostma, strachama, odkud to pramení, co s čím souvisí, kde to třeba začalo, kde jsou ty příčiny, co se s tím dá dělat, co udělat s tělem, aby bylo takový, aby bylo takový, aby zůstalo jako pružný, aby za stolik třeba nestárlo. Mm -hmm. Takže tímhle tím vším, jak už se zabývám, tak potom se mi to promítá všechno do těch postav. Mm -hmm. A mám pocit, že, že, že jak vím, kudy můžu jako jít. No. Já bych ještě rád navázal na představení vraždy krále Gonzaga, o kterém jsme se tady bavili, tedy o představení, které mimo jiné také se zabývá vraždou Alexandra Litviněka, respektive pokusem o tuto vraždu. Mě by zajímalo, jak ty sama se máš potřebu veřejně vyjadřovat k politické situaci Nemám. nebo i společenské. Vůbec. Vůbec. Z jakého důvodu? Je tady celá řada mluvčí, kteří se na různých... Je tady dost lidí, kteří... Já to zase nesleduju natolik, nejsem v tom tolik jako fundovaná a když vidím, kolik lidí se k tomu vyjadřuje, tak člověk je pak z toho úplně zmatený a málo kdo má takový vhled do toho, aby... A, a dokáže to, nevím, říct nějak jako od a v souvislostech. Takže, takže a to já rozhodně nemám. Já nemám ten hled, ne, ne, nepřemýšlím takhle jako v tomhle smyslu v souvislostech. Takže mám nějaké informace, nesleduju zprávy, nic nečtu, když něco potřebuju vědět, vím, za kým mám mít, kdo mi o tom jako něco řekne, právě kdo o tom dost ví, kdo mi o tom řekne v těch souvislostech, ale nemám vůbec potřebu se k tomu vyjadřovat. Mm. Pojďme se dostat k Davidskému divadlu, ve kterém, jak jsme zmínili na začátku našeho setkání, si už 25. sezónu, jakožto tedy čerstvá absolventka s Mirkem Krobotem, jste převzali tento prostor, ze kterého se podařilo vybudovat tedy mimořádnou scénu. Nicméně právě od Mirka Krobota jsem slýchával velmi často, že dobré divadlo může vydržet v nějaké atmosféře nějakých třeba 7 až 9 sezón a pak musí do k nějakým zásadním zlomům, aby i tři, při třeba stejné personálním obsazení se vyvíjelo dál, mm -hmm. aby nestagnovalo. Tak jak vy vnímáte teď v situaci, kdy vy jako herci jste v mimořádné pozici, kdy si rozhodujete o svém osudu, není to řekněme nějaké vaše vedení, protože vy vedením jste sami sobě, tak jak se vám tohle daří kočírovat a v čem jsou řekněme potíže téhleté samozprávy? No, já bych řekla, že teď na to vlastně nějak narážíme. Už v průběhu té karantény se to, se to se tam začalo tak jako probublávat. Ho, vlastně hodně o tom mluvíme, každý k tomu, no teď máme takový pohovory s Martinem Myšičkou, s uměleckým šéfem naším, kdy, kdy Martin chce vědět, jak to kdo vidí, jak to kdo cítí, svoji pozici v tom divadle, svoje představy, kudy bychom to dál měli směřovat, takže ono se to teď právě mám pocit jako děje. Mm -hmm. I když, když zároveň co se týká mě, tak pro mě to pořád dává smysl tam být a pořád mě to baví s těmi kolegy se potkávat na jevišti, protože vidím, jak i oni se nějakým způsobem vyvíjejí, že to nikdo není, že nikdo tam není, kdo by se tam zase tak jako vezl, takže každý mu o to jde a vlastně každý je tam taková jako svébytná, svéprávná osobnost a což přináší úskalí, že možná někdy do toho všichni moc krafeme, ale zároveň, když pak najdeme nějaký jako koncenzus a na něčem se jako shodneme, tak se to nějak jako posune Ale zrovna teď mám pocit, že jsme v nějakým tom epicentru toho hledání, směřování kudy hmm. a jak dál. Hmm. Ještě mě zajímá jedna důležitá věc, a sice jak se změnilo Davidské divadlo bez Mirka Chrobota v roli uměleckého šéfa. Uh... Zmno změnilo. Jestli vůbec nějak. <laughs> Ondra to... si šel vypnout mobil, já to musím říct. <laughs> tak to mě teďka opravdu tady náš dnešní host podtrhnul. A já se musím vrátit k tomu, k té otázce, protože když jsme se tady bavili o tom, že jste to vy, kteří rozhodujete o svém osudu, tak je nakolik je důležitá vlastně vize nebo nějaká autorita právě třeba dříve těch šéfů, kteří tam byli, protože tam byl potom taky umělst, Vajdička, Michal Vajdička no. a tak dále. víš se, Ono je to prostě tak, jak to je, že ten Mirek divadlo založil a díky němu to divadlo je tam, kde je a mám pocit i to, že my jsme spolu teďko schopní fungovat nějakým způsobem pořád dál je je vlastně díky Mirkovi Krobotovi, který nás takhle který nás takhle poskládal mm -hmm. že ty lidi, který tam, takhle, který tam takhle jsme on to on to vedl určitým vlastně způsobem a mám pocit, že já teď nevím, jak, jak, to, jak, to, jako pojmenovat, úplně mi to jako nejde do slov. Mám sobě jako ten pocit, um mně se líbá, když Mirek odešel, tak on řekl takovou větu, měli byste dělat věci, na kterých si vylámete zuby. Neměli byste jít jako po srsti. A já mám pocit, že to se tam teď děje, že všechny ty nebo ty inscenace, které, které vznikaly teď v období té karantény, vlastně vznikaly v takových jako porodních bolestech. Fakt to hmm. nebylo vůbec jednoduché. Ale vznikly kusy, které já mám vlastně moc ráda, který se, které, které, se mi, které, které se mi líbí a který, ve kterých se i ty moji kolegové zase posunuli nějakým způsobem, způsobem jako, jako dál. Takže mně to přišlo jako dobrý, že ten, že ten, Mirek prostě odešel v pravý čas a my jsme, se mohli, my jsme si mohli vyzkoušet nebo můžeme si dál zkoušet, kudy nás to baví už se všema těma zkušenostmi, které jsme získali vlastně během působení toho Mirka. Hmm. Které ty představení, ty inscenace pro tebe jsou ty nejcennější, které teďka vznikly v posledních dvou, třech sezónách? Pro mě... Abychom jako... taky nalákali naše posluchače na Vlastně všechny tam je všechny, záleží na co, na co chceš šít, ale jako ale tam opravdu... Ale máš nějaký oblíbenější trochu. A, tak třeba moje, moje nejoblíbenější, moje nej, já strašně ráda hraju právě ty přízraky, ty už mm -hmm. jsou jako starší, kde, ale mimo jiné, ještě musím říct, že bylo uvedeno, že, nebo řečeno, že tam jsem jako, nebo blízky partneři s Martinem Myšičkou, ale pro mě je to taky zážitek i díky Vláďovi Polívkovi, mm -hmm. vlastně s kterým na sebe jsme zjistili, taky velmi slyšíme a on tam hraje mýho syna, a máme tam velmi silný vztah spolu. A že musím říct, že i vládě se v té roli jako velice posunul, velmi se v tom vyvíjí a hrozně dobře se mi s ním hraje. Takže ještě bych chtěla změnit jako ještě vláďu takhle, protože to je fakt pro mě důležitý. No potom je se to ta... teda jsou ty líbačky zapovězeny, protože tam hraje... <laughs> To Co prostě nejde. <laughs> no, Ale a... tak možná v jiném v projektu se to podaří. A... Už mi o to tak nejde. <laughs> no a potom třeba ta terapie mě mm -hmm. teď baví, ale dál mě baví i Race, kterýho jsme kdysi udělali s Mišou Vajdičkou, baví mě Ucpaný systém, baví mě i ten zásek, který jsme udělali s Ivanem Trojanem, pak je skvělá právě Vina, ve který nehraju druhý představení v režii Ivana, uh, Ivana Trojana. Não, tá. A teď, protože už se blíží náš závěr, máme poslední minutku, tak bych poprosil teďka, co je tvůj takový výhled, na co se nejvíc teď těšíš, co tě teď tak jako, co tě teď tak čeká? Teď jsme, no teď budeme mít v dubnu premiéru další hry, každý má svou pravdu, Pirandelo s Michalem Vajdičkou znovu v, reži, v jeho režii, tak na to se těším. A začali jsme točit, Viktor ta už právě začal točit s, svůj film Amerikánka, původně ano. divadlo, tak jsme začali teď točit film a máme za sebou asi 14 natáčecích dnů a je to úplně fascinující. A jsi tam obsazená do role koho? Hraju tam ředitelku dětského domova a právě hraju jak jakože mladší verzi, který je mm -hmm. 45, 48, 40, tak i potom 75 letou starou ředitelku, kdy mám prostetický make-up a hraju opravdu tuhle tu starou paní, že si můžu zažít obě ty role mm -hmm. a je to teda úplně neuvěřitelný zážitek, co to s tebou udělá, mm -hmm. když ti udělají ten starý make-up a ty fakt ze zestárneš. Co co se všechno odehrává v tom těle, tak tohle to mě teď strašně baví. Říká Klára Melíšková, host naší dnešní vizitky, se kterou se pomalu loučíme, ovšem proběhne to prostřednictvím písničky Madony a sice písně Vogue, tak proč si vybrala od ní právě tuhle? když mě bylo 20, tak mě opustil kluk a já jsem se tenkrát cítila hodně na dně, nevěděla jsem vůbec, co mám dělat, co mám jako co sama se sebou a neustále jsem měla v uších tady to album Madony, Vogue, myslím, se jmenuje. Takže ona mě pomáhala nějakým způsobem přežít tohleto období. Díky moc. To byla slova Kláry Melíškové, našeho dnešního hosta. moc děkuji za návštěvu. Bylo to velmi příjemné. Díky a hodně štěstí. Děkuji tobě taky. A od mikrofonu se loučí Ondřej Cihlář.